Dobrý den, dnes jsme se zeptali našich studentů, kdyby měli možnost zeptat se svých kantorů na cokoliv, co by to bylo a kterého kantora byste se zeptala? Určitě bych se zeptala na jejich dětství a jak oni strávili život v lavici. A u kterého kantora by tě to zajímalo nejvíce? Tak třeba u vás. Dobře, někdo jiný? A pak určitě u pana profesora Krále, ten už to ale není. No, potom třeba u paní profesorky Vojčové a paní profesorky Tomákové. Děkuji moc krát. Naši studenti dnes odpovídají na to, co by se zeptali svých vyučujících a co by je hlavně zajímalo o jejich nejen dětství, ale profesním životě a tak dále. No já nevím, já bych se zeptal třeba pana profesora Mlynáře. A co konkrétně? Třeba jakým fotbalovým týmu fandí bych se zeptal. A zajímá tě to jenom pana profesora Mlynáře, u nikoho jiné? Protože když jsme dělali nějaké cvičení v češtině, tak říkal, nebo byla to narážka asi na Tomáše Hroudu, Sparta s malým S, tak jestli fandí Slávy a Spartě, nevím. Takže nevíš. Ne, zeptal bych se tady. Děkuji. Dnes se chceme zeptat našich studentů, na co by se oni rádi zeptali svých vyučujících. Já si myslím, že to je vyčerpávající odpověď a jestli bys mohla ještě nějaký jiný dotaz kromě toho prvního. Ne, tak já bych se chtěla zeptat asi na hodně věcí, tak třeba, jestli nás učíte rádi. A to je zajímavý dotaz a bylo by to konkrétně směřováno na někoho? Ne, no na všechny obecně. A co si myslíte, jaká bude odpověď? Takže rozhodně ano. Děkuji. Dnes jsme se zeptali našich studentů, co by je zajímalo o našich kantorech. Na co byste se, pane Koura, zeptal kantorů? Tak třeba, co mají rádi na škole, čím je školu učitele, ostatní, nebo žáci, nebo jaké taháky používali. Ty taháky byste bral jako inspiraci pro vás? Ne, samozřejmě, jakoby obavu, na co můžou přijít. Dobrá, děkuji moc krát. Dnes jsme se zeptali našich studentů, co by je zajímalo o jejich vyučujících. Aničko, co by zajímalo tebe? Asi nic. Nic by tě o nich nezajímalo. Ani ne. Děkuji.